Když se řekne Antonín Petrov, tak se mě vybaví fotka mého prapradědečka, zakladatele firmy, kterého mám pověšeného jako obraz v mé kanceláři. A každý den mi dýchá na záda a říká si, holka, dneska to děláš dobře, dneska ne. A tak se jako vždycky k němu zpovídám. Tak to je Antonín Petrov. No a pak se mi vybaví náš nový koncertní nástroj, který se jmenuje stejně jako pradědeček Antonín Petrov. A křídlo, doufám, že se bude líbit našim předním pianistům, kteří za něj dnes večer budou zde hrát. Výjimečný je v tom, že má úplně novou konstrukci, odlišnou od našich původních koncertních nástrojů. A má takový ten romantický, kulatý, petrofácký zvuk, ale i přes ten zvuk, který je typický pro naše nástroje, tak má takový dlouhý dozvuk. Náš nový koncertní nástroj, který se jmenuje stejně jako pradědeček Antonín Petrov, jsme vlastně vyvíjeli v našem vývojovém a výzkumném oddělení 5 let. Pak jsme ho 2 roky stavěli a vlastně ten poslední rok zkoušeli na všech významných pódiích. Nechali jsme ho přehrávat světovými pianisty, abychom znali názor, jestli ten nástroj už je skutečně tak, jak si představují. A vlastně díky tomu jsme ho dostali do takové podoby, že si myslíme, že to je špičkový nástroj, který patří na světová pódia. No a tak já bych byla moc ráda, aby dnes večer se to potvrdilo. Když se nacházím v Rudolfinu, tak mám ten pocit, abych tak řekl, nejsvětější nebo nejsvatější české hudby, protože to je první koncertní sál České republiky. My se na to strašně těšíme. Je tady nádherná atmosféra, akustika a já věřím, že i naši pianisté budou spokojeni s naším novým koncertním nástrojem.